Ahoj, mám tady další tip do chytré domácnosti. Pokud řešíš, jakým způsobem zatemnit svůj pokoj, nebo případně celý byt, tak mohu doporučit motorizované chytré rolety od společnosti IKEA. V případě potřeby pak můžeš pomoci chytré domácnosti, konkrétně já využívám Apple HomeKit, řídit scény, kdy například po velém cinema se vám vypnou hlavní světla, zapnou se dekorativní LED pásky na určitou barvu a právě tyto chytré rolety se v tu chvíli zatáhnou a vy si tak můžete užít kino z pohodlí domova i za slunečného dne. Mimo scén pak můžete ovládat rolety povolem hlasového asistenta Siri, dálkovým ovladačem nebo tlačítky přímo na roletě. Pokud tě zajímá instalace a detaily těchto rolet, mrkni na celou recenzi, klidně teď hned na mém YouTube kanále Tom Vlk a tady u krátkého technologického tipu zase příště. Díky a ahoj!